Tady pohrkat můžeme. Nerozbit. To je fajné. Hej, plyn tam je taky učukaný hodně. Oho. Oho. Nepičuj, Peďo. Tam máš zapnutou kontrolu trakce zrovna, no. Všechno budeš sbírat. To nějak vymyslím. Už mi je horko. A jo, těma řiditkama, jak budeš dělat, tak to ti jde pěkně dolů. To tak stáhneš, si myslím. Kurva, ta dvina. Pak si sundám to tričko, kurva. Ty jenom krutíš řiditkama, vole. Co, podle mě sjedeš pomaličku, chytneš to, no. Super. Píčo. Na chvíli bych to nedal ani kokos, vole. No. Fuj. To bylo dobré. Prožívám na jedničku. Já jsem měl dvojku a mám krouteť, ale se umím přidržet na spojce trošku.
ducha. No, jak pro koho. Můžeme jít zpátky tam tou cestou, ať to vyzkoušíš. To stejno, jo? Jo. Jako ne dolů, jenom tam rovněj, tady tou blativou. Ty pičo, taká rokla. Jeď za mnou. To si děláš kozy, hej. Tam možná je utržené tady, vole. Ne? Není moc dobré. No, hej, pokoj, tam ve středu se to utrhlo. Pičo. Tady víš, to je tam, jak jsme stáli minule. Aha. Jak je ten bagr, ty tam předek celý spadnul. V případě můžeme tam na sudí kluci, oni tam vidíš také malé kopečky, to tež pro mě dobré. Tak je to boj Janky, to by si dal i ty krásný. Tam to myslíš? Tam, jak on teď jede, ten na té zelené. Ačka, na zelené nikdo ne... Jo, tam, aha. Tam a teď jede dolů. No to není, jsou žádné štílené soupaky, a to oni mezi těma mužama tak... A to je dobré pro tebe. To bude hodně technické, no můžeme se tam podívat, no uvidíme. Já mám sjet za ním a... No tam zpátky, já se to otočím a... Co? Já tam nezahučíš, prosím tě. No, tak tam dole nevím. Dobré? Jsem ti v patách. Stopro, jo? Stopro, to je ono. Musíš mít přední zadní brzdu, máš doufám vyplá ABS, jinak se trochu tají. Jo, mám zadní vyplá jenom. Tak zadní stačí, to je hlavní. A z poloviny to nech tak už lehce volně spolu. Tak a už volně to pustí. To je taky ideální, můžeš jezdit furt nahoru a dolů a otrkaš se aspoň. Stačno, to bude trošku padl. Ty vole, Veďo, neubliž si prosím tě. Přesně tak, vyspoč z toho, ne? Mi to vzalo nohu, kurva. Jo. Počkej, jdu pomoct. A dobré? Počkej, jdu za tebou. Ty jsi si jel, vole, úplně dolů, že? Já nevím, Beďo, to podle mě bude lepší to stáhnout do té díry. A pak to vytáhnout tady. No, teď musíme dozadu s tím. Dopředu do nám. Možná ještě to kolo. Možná ještě to kolo chtělo trošku posunout.
Okay. Můžu to za ty rámy tahat, jo? Jo, jo. Počkej. Na tohle ho bude chytit, vole. To hodí na zem. Pora. To bude natočit někdo. Tak jsem to z garáže. Dobře? Sorry. Stupačka už by měl druhý, ale na druhou stranu. Je to? Řekni tír. Tír. Celebrita. Akorát to je rozmrdané jak cip. Počkej. Tak si počkej, já zajdu v 30 minutě. Ty když jak potlačím trošku, ti pomůžu. Jo. A jedem. Pojď, plin. Ano. No, vidíš to. Kurba. Zdechlo mi to jenom. Tady. Ale je to celkem jako takové suché, to listě je smysl, no. A zase, dívej, opře na onohu, hop.